Ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního nového videa. A dnešní video bude teda Get Ready With Me, kde vám povím moje nepopulární názory. Jsem člověk, který má hodně nepopulárních názorů, takže si to v dnešním videu probereme. Vy to můžete potom okomentovat v komentářích a třeba se o tom nějak pobavit a více to rozebrat. My se teda přesuneme úplně na začátek videa, protože já už jsem takhle hezky namalovaná, tak jsem to chtěla jenom uvést. A vy si užijte video. Taky je tady taková random hodně, to nevadí. Z konce jsme se přesunuli na začátek a jdeme si udělat náš make-up. Takže já si tady dám sponečky a začínáme. Budeme se tady probírat témata, jako je unpopular opinions, nebo tady mám nějaký life update a je tady toho spoustu nakecání a navíc já se potřebuji vykecat. Nemám to nějak připravené, prostě budu říkat to, co mě v té chvíli napadne a co vám chci říct. Některé body, které vám chci říct, samozřejmě mám připravené, nebo jako... No, nebudu vám lhát, nemám připravené vůbec nic. Předtím, než začnu mluvit, tak si dám linky. Linky si dávám vždycky na začátek, protože kdykoliv je pokazím, tak si to můžu smazat a nesmažu si tím například make-up nebo nějaký podklad, který už mám, takže prvně začínám linkama. Jdu si to ale udělat mimo kameru, protože to nezvládám s kamerou. Prostě se pak soustředím na to, jak to vypadá, jestli to tam vůbec jde vidět a ty linky jsou hrozné. Takže s dovolením to udělám mimo kameru a pak se k vám vrátím. A few minutes later. Linky už mám tedy hotové. Vypadá teďka tak trochu divně, když mám linky a žádný make-up na sobě, žádnou řasenku, ale to spravíme. Pokračujeme teda make-upem, používám furt ten stejný od Estée Lauder, takže pokud jste viděli nějaké moje girl talky, nebo nějaký moje get ready with me, nebo girl talky, kde jsem se malovala, nebo tak je to furt ten stejný make-up. Bohužel se mi rozbila pumpička, takže to musím nanášet takhle jak blbec, no prostě nebudu radši komentovat, ale jsem se tam toho dala strašně moc. Každopádně, proč se vlastně maluju? Není to jen tak, jako jen tak? Není, no jo. Nemaluju se jen tak, ale dneska mám speciální akci. A to je, že vás všechny uvidím a bude se to teda konat v Brně, tady ten meet, bude to můj křest knihy plus autogramiáda. Je to teda dneska, takže vy, když to sledujete, tak už je dávno teda po téhle autogramiádě a po tomhle mým křestu knížky. Ale pokud moji knížku ještě neznáte, tak vám ji tady někde dám, dolů vám dám odkaz na knížku. Můžete se podívat, můžete si ji koupit. Najdete ji v každém knihkupectví a nebo si ji můžete koupit přes web, ať už na knihy Dobrovský nebo na albatros.cz. Nějaké odkazy vám dám dolů do komentářů. Zároveň bych byla strašně moc ráda, kdybyste mi tam napsali nějaké recenze, až knížku přečtete, jak se vám četla, jak se vám líbila a tak. Co jste se třeba nového dozvěděli nebo něco takového. No a no, to je asi všechno, ale moc se na vás těším. Ještě meet jsem v životě nedělala, takže mám z toho mega strach. Nebo jakože ne, že mega strach, ale prostě jsem taková jako zvědavá, že vás všechny uvidím vlastně face to face, protože občas za mnou jako lidi přijdou na ulici se vyfotit a je to strašně fajn. Ale zároveň nikdy jsem vás neviděla takhle jako všechny pohromadě a strašně se na vás všechny moc těším. A jsem na to zvědavá, jaké to bude. Takže doufám, že i vy si ten křest užijete. Takže jenom připomínám, pokud neznáte moji knížku, jmenuje se ta knížka Život na sítích, takže si můžete zakoupit knihu. Mám o tom na tomhle kanále i jedno celé video, takže pokud byste chtěli, můžete smrknout. Chtěla jsem začít už s mýma nepopulárníma názorama, nevím, jestli tohle je taky nějaký můj nepopulární názor, asi si můžete jako uznat pak sami, ale moje pleť v létě je nejhorší pleť za celý rok. A já prostě nechápu, že všem se tak krásně zlepší pleť. Prostě vždycky nastane léto a pak jenom vidím ty TikToky a Instagram účty, jak se jim krásně jako všem zlepšila pleť. A mně se udělají pupínky úplně všude. Jakože na obličeji, jo? Ale prostě udělají se úplně všude na obličeji. A ono to není žádný velký drama, já pupínku nemám za stolik, ale v zimě nemám třeba žádný. Prostě sem tam se občas nějaký objeví, ale v zimě mám úplně nádhernou pleť. A je léto a mně se prostě úplně udělají pupínky jako na obličeji a prostě nevím, no. Já se vás možná trochu snížím a jdeme na moje nepopulární názory. Já jsem člověk, který má hodně nepopulárních názorů. Jeden můj velký nepopulární názor jsou důchodci v šalinách.
Nebo v tramvajích, pokud tomu chcete říkat, nebo v metru, do metra nechodím, takže nevím. Prostě důchodci v MHDčku, jo? Teď jsem na TikToku přednedávnem vlastně popisovala jedno story, pokud mě nesledujete na TikToku, nebo možná už si to nepamatujete, nebo jste třeba ten TikTok ani neviděli, to je jedno. Každopádně vám tu storku tady řeknu, kde, abyste jako pochopili, proč nemám ráda důchodce v MHDčku, jo? A to není jako, že bych já je neměla ráda prostě, jo? To ani nejde o to, ale jde o to, že si důchodci myslí, že můžou všechno, a že by měli mít a že musí mít celý váš respekt, ale oni vás nemusí respektovat, můžou na vás být hnusní, můžou vám tykat. Jim je to jedno, protože přece oni jsou starší. A tak to prostě funguje. Jo, a já to zase přehádím, jo, ale prostě byla jsem v šalině teď přednedávnem a jela jsem ze školy, myslím. Mně se děje tolik příběhů s důchodcema v MHDčku, že už podle mě to ani není normální, já prostě mám podle mě nějaký mega štěstí. A to není to, že já bych je nechtěla pustit, jakože absolutně ne. Vždycky, když vidím nějakého důchodce, nebo třeba i těhotnou paní, nebo když má někdo zlomenou ruku, nohu, prostě vždycky tady tyhle lidi pouštím. Ale strašně mě štve, když si toho člověka nevšimnu, většinou, vždycky to byly důchodci, že jsem si třeba nevšimla, že někdo nastoupil do šaliny, protože se nekoukáte jako ty takhle. Ježíš, důchodce, tak se hnedka jdu zvedat. Prostě, když vidím, tak se zvednu, když nevidím, tak o tom nevím. Jedu si v šalině, mám sluchátka, koukám se z okýnka, prostě vstřebávám to, že jedu ze školy. Jo, that's it. Vidím naštvanýho důchodce, prostě se podívám, vidím naštvanýho důchodce, jak na mě kouká a povídá se s někým jiným o tom, jak jsou děti nevychované. Tak se zvednu a říkám, chcete si sednout? A oni řeknou třeba, no konečně jste si mě všimla. Pardon, že jsem se nezeptala před 10 sekundama, co jsem nastoupila do šaliny. Ano, se to nestává jenom mně, jakože já vidím i třeba v šalinách, že se to stává i ostatním. A většinou tady ty babičky nebo dědečkové si strašně dovolují na mladší děti, kteří prostě neřeknou nic té babičce nebo dědovi. Prostě většinou třeba, nevím, 10-11 let a oni jim nic neřeknou, že? A pustí si sednout. Ale prostě já jsem taková... Nemusíte po mně řvát, já vás klidně ráda pustím, stačilo třeba mi zaklepat na rameno, můžu si sednout a abych řekla úplně v pohodě, můžete si sednout. Ale ne být nepříjemná, ne pomlouvat v šalině, když je to ještě jako viditelný, a ještě když je to schválně a prostě, proč by to někdo dělal? Nikdo v té šalině není, jakože kdy přijde ten senior, abych ho mohl pustit na své místo. A to prostě není dnešní doba, jak všichni se stěžou, ta dnešní mládež, ta dnešní doba, ne, to tak není, prostě stačí přijít. A říct, a já vždycky, když jsem v MHDčku, ať už je to v autobuse, ať už je to v šalině, metro teda my v Brně nemáme, jo, kde jako metro nevím, ale pokaždé, když jsem viděla nějakýho seniora nebo důchodce nebo něco, tam byl nějaký mladý kluk, holka nebo někdo, tak vždycky sami od sebe se zvedli a pustili toho důchodce. Můj nepopulární názor je, když kluci říkají, nebo i celkově holky, to je podle mě horší, když to říkají holky, že jsou prostě ostatní holky catfish, kvůli tomu, že ve škole vypadají jinak než na Instagramu. Mně to tady ještě nikdo nikdy neřekl, ale vím, že třeba jsem to viděla na TikToku, že strašně moc lidí to jakoby komentovalo, že no, ta holka ale ve škole vypadá úplně jinak než tady na tom TikToku. A jako ve foru, když jsem měla třeba nějaký TikTok nebo tak, a jsem byla jako... Kámo, prostě je úplně jasný, že do školy nejdeme na módní přehlídku. Samozřejmě, že když budu mluvit za sebe, nemůžu mluvit úplně za všechny, ale... Myslím si, že většina holek i takhle lidí chce třeba ve škole vypadat dobře. Já tam třeba nechodím úplně jak bezdomovec, občas teda jo, když jsem hodně vyčerpaná, ale jako chci tam prostě vypadat hezky. Když vypadám hezky, tak se cítím i dobře a prostě jde mi všechno lépe a nevím, prostě to tak má, myslím si, že to tak má spoustu holek. Ale do školy se chodím učit, nebo jako celkově, všichni se chodíme do školy učit, nechodíme tam na módní přehlídku. Takže je jasný, že asi nikdo nemá čas si dělat hodinový make-up předtím, než holka jde do školy. Nikdo. Jakože jestli máte, tak vás mega cením, ale já ne. Já stávám třeba 5:30 a dám si řasenku a tím končím. Občas si dám korektor, ale jako prostě na to nemám čas, nechci se mi to dělat, ne. Jak říkám, mě to jako nikdo neřekl, ale když to mám jako dávat na sebe, že v podstatě fakt stávám 5:30, abych jela do té školy, byla tam 9 hodin
naučila si nějaké nové věci a jela domů, tak fakt se na to nepotřebuji malovat. Navíc stejně ten školní vzduch vám ten make-up vždycky tak jako úplně podělá, že je to vlastně úplně jedno. Takže prosím vás, neříkejte, že holka je catfish, když ve škole vypadá jinak než na TikToku, protože je jasný, že na TikToku nebo na Instagramu nebo na sociálních sítích chce vypadat hezky a nějak se hezky upravit, udělá si prostě make-up, který dělá jako hodinu, udělá si vlasy hezky a tak, a pak jde do školy s tím, že se dá třeba jenom korektor a řasenku, jo. Samozřejmě, když holka vypadá jako úplně jinak, tak jako OK, to chápu, ale prostě, no, chápete, co myslím, doufám, že jo. Mě strašné vedro, ale jakože extrémní, prostě. Kdy to bylo? Před týdnem. Bylo, prosím vás, 15 stupňů. Byla zima, jako svině. A teď tady chcípám. Je 27 stupňů, má být 31. A mě už se roztýká make-up, já už to úplně cítím. Tady tuhle věc, kterou vám teď budu říkat, nevím, jestli je úplně jako unpopular opinion, ale spíš takový můj jako názor na věc. A to jsou učitelé ve školách, kteří opravují testy třeba po 2 měsících. Proč teda učitelé dávají tady k testu, když to pak nestíhají opravit? To není nějak teďka mířený na mýho konkrétního učitele, ale prostě jako celkově, když učitelé nestíhají a třeba vám to opraví za měsíc a ten test vám prostě dají za měsíc a vy už se nepamatujete, že jste vůbec takovýhle nějaký test psali, teď tam máte třeba špatnou známku, takže si to chcete opravit, ale vlastně už si to vůbec nepamatujete, protože to bylo prostě před měsícem a už probíráte dávno, dávno něco dalšího. Ale o to víc mě pak štve, že vlastně vy těch 5 testů za ten den musíte napsat. A i když by se to nemělo psát, že myslím, že je minimum, teda myslím, že je maximum 3 testy denně, co se může jako ve školách psát, tak mi třeba stejně se občas stávalo, že prostě jsme fakt za ten den psali třeba 5 testů. A jak je to prostě... To je prostě hrozný. A ještě třeba ty hodiny jsme měli po sobě, takže jako to bylo mega šílený. Nemám ještě udělaný trty, ale mám tady další nepopulární názor a nevím, jak to řeknu, když se budu malovat trty, takže si je možná pro ně namoluju. Dobrý. Už jsem se bála, že jsem je udělala nakřivo. Další můj nepopulární názor je vnucování svojí víry nebo něčeho, v co vy věříte. Já úplně respektuju všechny, kteří v něco věří, ale nevnucujte to ostatním. Prostě pokud člověk nechce věřit, tak nemusí věřit. Pokud člověk chce věřit, tak může věřit, ale nevnucujte to. A s tím se pojí třeba i své názory. Nevnucujte lidem své názory. Pokud má na to někdo nějaký jiný názor, tak můžete mu třeba osvětlit, proč na to vy máte takovýhle názor, jaký vy máte, a můžete se třeba pobavit, proč máte rozdílný názory, ale nevnucujte ten názor lidem, kteří nemají takový názor. Nevím, jestli mě chápete, snad jo, ale prostě nemám strašně ráda, když mi lidi něco vnucují a já jsem prostě taková jako tvrdohlava, takže já si hodně stojím za svým. Já třeba nejsem věřící v Boha, ale nejsem úplně ateista, protože třeba věřím v karmu nebo tak. Ale když nevěřím v Boha, tak mi prosím nevnucujte, abych věřila v Boha, protože já prostě nevěřím, že tady něco je, nevěřím v posmrtný život, ale zároveň třeba věřím v karmu a když někdo nevěří v karmu, tak já vám nebudu vnucovat, abyste věřili v karmu. A tak to prostě funguje a tak by to mělo být a prostě strašně nemám ráda, když je někdo takový jako ty nevěříš v Boha? Cože, ale to bys teda měla. To teda pak jako, a takhle začnou a já jsem jako, ne, neměla, prostě já nemusím, já respektuju, že ty věříš, respektuju, že já nevěřím. Pak tady mám další můj názor, můžete klidně tady ty moje unpopular opinions probírat v komentářích, ale jsou to furt moje názory, který já nikomu neříkám, aby měl taky takový názor, ale prostě je to video unpopular opinions. Každopádně, tohle nevím, jestli je úplně jakoby nepopulární názor, myslím si, že tak to možná bude vnímat hodně studentů. A to je chození na záchod v hodinách. Já furt nechápu, že se musíme ptát na to, jestli můžeme jít na záchod. A ještě já vždycky, jakože ještě poprosit. Jakože já už jsem teda naučená, já už to říkám prostě tu větu jako můžu prosím na záchod a říkám tam to prosím třeba. A ten učitel vám třeba řekne, že ne. Že hodina končí za 15 minut, že to vydržíte. Hej, já to prostě úplně nesnáším. A teď já to neříkám jen tak, jakože ono se to občas fakt děje, jakože já chápu, když jsou prostě 2 minuty do konce,
OK, nebo učitelé prostě nechtějí, aby ty děcka jako zbytečně chodily na záchody a tak. Asi trochu chápu, když, nevím, jsou děti třeba na prvním stupni, že prostě by se neměly úplně jako courat tam a zpátky na záchod a furt a že by se měly jako naučit chodit o přestávkách a tak, ale já jsem ve třetím ročníku a když prostě potřebuji na záchod, tak to není jako, že chci jít tam někam na záchod a jakoby být tam celou hodinu, ale prostě potřebuju na záchod. Mám se ti tady počůrat, nebo jako chodím o přestávkách, ale tam je taková fronta, jako ti učitelé podle mě ani neví, že se tam čeká klidně 5 minut na to, abyste se vyčurali. Já prostě už fakt třeba nutně potřebuju, tak se prostě zeptám, jestli můžu na záchod. No, za 15 minut zvoní, tak to vydržíš. A já říkám, no, to nevydržím, já fakt musím. To vydržíš. Ale já vám fakt říkám, že to nevydržím. A prostě samozřejmě je milion učitelů, který vám řeknou, jo, jasně. Ale z mojí zkušenosti vám říkám, že je i spoustu učitelů, kteří vám nedovolí jít na záchod. Že prostě nechcou, abyste šli na záchod, že od čeho jsou přestávky. To mě vždycky tak dokáže vytočit, ale úplně jak sraně, nevím, jestli to máte stejně, nebo jsem v tom jenom já, ale prostě je to normální potřeba a prostě pust mě na záchod. Ještě si u toho budu dávat gel na obočí, protože jsem na to úplně zapomněla, jak jsem furt mlela a mlela, tak jsem zapomněla si dát gel. Ale dám se jenom takhle trošku. Někteří, neříkám všichni, ale někteří lidi ještě furt neznají a jako význam slova sebevědomí. A my jsme měli, já vám řeknu příběh, jo. My jsme měli teďka herecký seminář, já jsem byla na dětské scéně, pokud nevíte, co to je, tak je to prostě taková přehlídka různých divadelních představení, které jsou vybrané z celé České republiky. Tam, kam chodím do školy, tak máme specializace a já mám specializaci dramaťák vybranou. A byli jsme právě ten celý týden ve Svitavách. Já jsem měla teda vybraný seminář herectví, byla jsem na hereckém semináři. Měli jsme tam pak takovou aktivitu, prostě bylo to úplně skvělý, jo, sice jsme spali prostě ve spacáku, no v tělocvičně, někde byla extrémní zima, třeba minus 10 stupňů a prostě vždycky jsme tam všichni chcípali, celý ten týden jsme tam spali, takže jsme byli mega rozlámaní, ale to nevadí, to je vedlejší. A měli jsme tam různé aktivity. A jedna třeba z těch aktivit, kterou vám chci dát tady jako příklad, tak bylo to, že jste byli v kroužku. A vlastně říkali jste nějaké věci o sobě, pozitivní samozřejmě, takže třeba jsem ambiciozní. A vy jste to řekli, vystoupili jste z toho kolečka dopředu, o krok dopředu a ti lidi, kteří si v tom kolečku mysleli, že jsou taky ambiciozní, nebo si jako říkali, jo, jsem taky ambiciozní, tak taky vystoupili o krok dopředu. Každý tam měl říct jako několik věcí, no a mě už pak jakoby, já jsem říkala všechny ty věci, které jsem chtěla a pak mě napadlo prostě sebevědomá, ne? Tak jsem vystoupila z toho kolečka a říkám, jsem sebevědomá. Teď dopředu nikdo nevystoupil, na to jsem sebevědomá. Chvíli ticho a teď my jsme měli dvě lektorky, které vedly ten herecký seminář a teď se fakt čekalo a teď fakt nikdo nevystoupil. Kromě těch lektorek. Kromě mě a těch dvou lektorek, tak nikdo nevystoupil. Jenom si dodělám řasu a hned budu pokračovat. Takže bylo chvíli ticho a ta lektorka říká všem, hlavně si teď uvědomte, že sebevědomí je jako sebevědomí. Jste si vědomí sami sebe, jste si vědomí svých hodnot, ale v tom sebevědomí, to jsem probírala právě i v mojí knížce, jak mít zdravé sebevědomí a tak, mám o tom jednu celou kapitolu. A to sebevědomí je opravdu sebevědomí. Jste si vědomi i svých hodnot, jste si vědomi i svých negativních vlastností, jste si vědomi sami sebe. A není to jako, že jo, jsem namyšlená, takže jsem sebevědomá, namyšlená, nerovná se sebevědomá. Ta Mariánka, ta naše lektorka, tak řekla tady tuhle věc, že vlastně sebevědomí je prostě vědomí sami sebe. A teď tam vstoupili všichni do toho kruhu. A jsem byla taková jako, OK, protože já jsem se na začátku myslela, aha, tak oni se jakoby necítí teda sebevědomě, tak to beru, ale oni se všichni cítí sebevědomě, jenom nikdo on nevěděl ten význam toho slova. Člověk, který je třeba sebestřednej, myslí jenom na sebe, tak se děje v dnešní době to, že ho oslovují jako sebevědomej. Ale člověk, který je sebestřednej, neznamená, že je sebevědomej. To vůbec není to samý a nedá se to jako srovnávat tady tyhle dvě slova. A proto pak vlastně s tou lektorkou jsme probírali, protože já mám psychologii ve škole a právě jsme i tady tyhle témata jako sebejistota, sebehodnota, sebevědomí a tak jsme probírali. Tak ona právě vysvětlovala, že opravdu to není jako sebestředný, opravdu to není jenom to, že myslíte na sebe a nemyslíte na ostatní. Tak to jsem byla jenom taková, že jsem se vlastně zarazila, že i vlastně někteří lidi
opravdu neví, co to furt znamená sebevědomí, a proto pak třeba, když někdo řekne, jo, jsem sebevědomý, tak ho všichni mají jako, jo, tak on je pokrytec a on si o sebe strašně myslí, ale to není to stejné. Vím, že to říkám asi brzo, ale chtěla jsem říct, že tohle video si můžete pustit jako podcast, třeba když jdete ze školy do školy a nemáte co poslouchat, bo mě už se děje, nebo protože, mě už se děje to, že prostě mám vyposlouchaný všechny moje oblíbené písničky a už mě reálně ty písničky, které jsem měla strašně oblíbený, tak už mě úplně štvou, protože já dojíždím do školy hodinu tam a hodinu a půl zpátky, takže za ten den vlastně 2,5 hodiny potřebuji nějaké jako písničky a něco do sluchátek a tak. A prostě já už jsem úplně, mě už úplně štve každá písnička, nemůžu to slyšet. Já jsem teďka začala poslouchat podcasty a je to úplně super, takže pokud byste chtěli tohle video, si můžete dát jako podcast, ale myslím si, že to teď jako je zbytečné, když to říkám na konci videa, ale třeba jestli to chcete pustit znova, tak můžete. Já doufám, že jsem na nic nezapomněla, ale tohle by měl být celý můj look. Já se strašně těším na ten křest, co dneska budeme mít, a až vás všechny uvidím, pokud jste nestihli křest nebo jste si ještě nekoupili knížku, tak máte odkazy dole v popisku, nebo když půjdete do jakéhokoliv knihkupectví, tak tam knížku moji najdete. No a ta knížka se jmenuje Život na sítích, takže pokud byste to náhodou nemohli najít, tak řekněte nějaké prodavačce, ona vám určitě ukáže tu knížku. A mám tady i hodně Slováků, kteří se mě ptali, jestli knížku najdou i v jejich knihkupectví, tak bohužel nenajdete, musíte si ji objednat online, ale v českých knihkupectví a ty knížky najdete. Takhle teda vypadá můj make-up. Vy se mějte krásně, my se uvidíme u dalšího videa a to je vše. Ahoj!